Vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase líčení. A tentokrát to bude takový kouřový hnědý líčení s takovou tmavou kouřovou ligou, takže je to takový celý jakový smoky. A to líčení se teda hodí i takhle pod brýle, protože je hodně teda takový tmavší a pod brýle si můžete dovolit tmavší líčení, protože on to pod těma brýlema právě tak jako pěkně vynikne a hodí se to pod ně. Že právě, když máte tmavý obroučky, tak ono se vám to právě hodí k těm očím, vidíte, že to tak jako fakt hezky vynikne ty oči pod tím. A když je teda nemám takhle to teda vypadá, je to takový hodně kouřový, mi se to teda hodně líbí. Je to něco úplně jiného, než obvykle nosím. Ale cítím se v tom dobře, jako líbí se mi to. Jinak všechno ostatní jsem dělala tak nějak jako stejně, no. Takže pokud chcete vidět tohoto líčení, můžete koukat dál. Teda použiju bázi od Avon, tam to všechno pěkně drží. Já začnu stínama od Estée, tady tě mám matnýma, krásnýma hnědýma v odstínu Hot Chocolate. Jsou fakt úplně nádherný, takhle tmavý, hnědý, matný, nádhera. A ty nanesu teda přes celíčko, tady tím štětcem od Brush Artu, tím plochým. A právě proto děláme make-up, protože já si myslím, že to bude opadávat. O, to je hodně intenzivní. Ale ten odstín je naprosto nádherný. Tak jim to vypadá trochu děsně. Ale já si vezmu teďka tenhle štětec od Hakuro. A tady tuhle hnědou, takovou tu světlonkou a blendíme teda ty hrany. Teďka si vezmu černou tušku od Avonu, tady tu Super Shock, ta je úplně krásně krémová, dobře se blendí. A nanesu teda takhle křesám a i takhle trochu sem. Jakoby linku. A teď budeme teda blendit. Já si vezmu tady tenhle blendící smudge brush od Elfu. A vezmu si tady tuhle tu tmavou až skoro černou. Trošku to do ní namočím a blendíme. Tohle je jen takový prototyp, zatím vypadá hrozně, jo, jak se to prostě rozmazalo, ale teď to trošku opravíme, aspoň trošičku. A já jsem vzal tady tenhle odličovač od GIA a normálně tady tu vatovou tyčinku, trošku to toho namočím a teďka vlastně utřu to do takového, no, tak aby se mi to líbilo. Tak, teď dám řasenku na horní řasy. Tak, teď make-up a já smíchám tady tyhle dva, teda bílíčko a Affiniton, abych to měla trošku vydratační, protože ten na ten úplně je takový hodně vysušující a teďka jsem ta pálka úplně jako napnutá. Takže trošku tam kapnám a
tu lepší krytí teda hlavně, protože víte, není to žádná sláva. Já po těch antibiotikách jsem měla nějaký jako beděrin hezký. Pudru. Tak, obočí. Zase. Je moc. Tak, trošku bronzeru. Teďka tvářenka od Alverde v odstínu Pretty Terra. A trošku i rozjasníme. A doděláme spodní víčko a použiju tušku od Make Up Revolution. Na waterline. Vezmu nějaký hnědý stín a trošku nanesu teda na spodní víčko. A trošku lesku. Krásně takový růžoučkej. No a tohle už je teda celé líčení. Já doufám, že se vám líbí, je takový hodně smoky. A to se mi právě hrozně líbí, ta kouřová linka. Se mi moc líbí. No, je to trošku něco jiného, než co obvykle nosím. Já vám to zkusím ještě vidět, se to bude vidět. Asi ne, to nějak špatně zaostřený. Ale takhle to teda vypadá. No a já doufám, že se vám video líbilo a zase s vámi těším u dalšího, mějte se krásně a ahoj!